Dobré odpoledne, dámy a pánové. Tak jsme tu opět. Já stejně něco opravím. Dneska jsem dostal novou verzi mapy, kluci se snaží, jo, tyjo. A opravdu lidi, mě to tak strašně baví, to je šílený. Akor teďka, tyjo, když vím, když si řeknu co, jak a... je to masakr. Tak jsem zvědavý, co tam bude, ještě jsem tohle první... Vůbec nevím, co tam je. Ani auto jsem tam ještě nedal, takže já se přepnu do hry. A ještě se napiju čajíčku. A si půjdu dělat kávičku teda, ale to mi vydržíte. David Meduna. Ahoj, zdravím tě. Tak a jdem na to, dáme spustit. Cože? Do prdele, co tohle je? O, tak to ne, jo. Tak to je masakr. Vítej a užij si mapu Vojtsku. Čus, čus. Hej, lidi, co blbnete? Jenom chcete rozbrečet. Hej, to není možný. Tyjo, taková podpora, to jsem nikdy neměl. Tak to je masakr. Tak, bohužel ještě nemám auto. Nazdárej. Musíme jít dojít do práce pěšky zase, bohužel, dneska už není tak hezký. Já vůbec nevím. To je, Joši, ten masakr, co vy jste mi udělali tady. Počkat, ono jiný PDAčko. No jasně, ono jiný PDAčko. Ty brďo, tak v tom PDAčku už jenom chybí čísla polí a... Zkusím, já se si sem dal jeden mod. To já jsem ho neaktivoval. Nebo to jenom funguje, který pole vlastně. Uvidíme. Jo, převedl. A furt se na ní pracuje. A já teďka budu streamovat jenom lhotu. Protože to je nádherná mapa pro single. A s tím mým stylem hraní to bude prostě masakr. Takže takhle no. To lidi, teď dneska je taková novinka pro vás, já už jsem skoupil konečně disketu, už jsem sehnal a už zkusíme jet přes IR-ko, jo, ale ještě to není, ještě to chci doladit. Hej, to si děl, ty brďo. A po, jestli se ti to povede, poskytl bys mě ju. Na 30 textury dělat nebudeš, viď asi. Ne, nebude, protože lidi si za tohle všecko můžou sami.
ať se chytnou za rýpa. Mně se to teďka trošku machruje teďka, že mám tohle, ale lidi, vy jste si to všichni děláte sami, celá komunita. Tak konečně jsem došel do práce. Tak. A našel jsem si nový místečko, takže asi budeme přeparkovávat. Jo, ty brďo. Uvidíme, to je jaký nezvyk, no. Yeah. Já si to ještě. Yeah. Tak. Jo, ještě je to nevychytaný, nemůžu se otočit úplně dozadu, jo, tady je prostě, a tady do boku mi to nějak nejde. No, uvidíme, nastartujem. No, tohle je prostě problém, no, takže... jak budu čumět do chatu, tak tohle mi bude dělat, takže jedu na pole a vypnu to, tohle ještě to není dodělaný, no, zahřejeme motorek. Ty brďo, tady v singlu mě to tabulky zůstávají pěkně, tak jak jsem si je nastavil, takže to dělá bordel, ale co asi udělám, já si vyfotím tohle teda, a já si chci dělat nějaký statistiky. To je IR, vysnímání hlavou, ale problém, když se podívám do chatu, tak tohle mi bude dělat, je. Jako nemůžu se ještě otočit dozadu. Tak zářeme si. No, ještě to dělá bordel, bohužel. Takže já dojedu na pole a... já zvednu ty, to je. Takže tohle ještě není vychytaný, no. No, špatný by to nebylo, ale ten tohle by dělalo, a to já nechci. Mám lepší ten stálý obraz. To je dobrý, že se můžete všechno naklonit, kam ještě, no a teď nevidím prostě, kam jedu, takže. Takže já se omlouvám, ale... je, ale to PDAčko, to je... nebo já si dojedu asi až domů a... jo, Mirdo, zdravím. No, ohledně toho chatu, to je špatný, no, takže... aspoň se ti nemusím trápit. Bordel.
A teď nevím, kam jedu, je? Tak lidičky, vydržte chviličku. A tohle, tyjo, to je pecka. Takže já to ještě, já si to uložím. Momentiček strpení, já stejně vypnu tady toto. A podíváme se, jestli se ten má to tam vůbec dal. Jo, je to zaplý. Tak. Tady ten snímaň můžu sundat ze sluchátek. No, ohledně to chatu, to je špatný, no, takže bohužel to používat nebudeme. A já mám rád třeba i takový ten pohled, že, takový, ta motor máme zářátý, takže. Jenom nejde to ještě víc zrychlit, já se podívám, chůze. Nejde. Paráda, takže ten mod je peluxus. No a můžeme jít do práce konečně, no to máme zářátý, takže... Jeď kámo, potřebuji jít do práce. Než začne pršet. Ty brďo, tak to jo. Ne, ne. Pole ne, není do orany, jo. To si ještě vypnu. Má pravou na předek, protože to nemá. Ty brďo, tak to je luxusní. No já jsem si dneska hodně psal, jako psal. Ahoj, Laval, dneska, včera jsem si v práci psal chvilku s Pepou. Jo. A prostě ten single, já vím, že pro vás to bude takový... Jste zvyklí, že jste vždycky jakoby hrál s někým, ale zvažuju prostě, že MPčko ukončím úplně kompletně. A budu se věnovat jenom hraní singlu, protože já chci prostě si na všecko si dělat sám, vydělávat si na všechno sám. Mám z toho prostě lepší pocit. Že člověk, když si pole udělá, nachystá, sklidí. Jo, je z toho je... Ty oprdě, jdu zase sem. Jo, tady jsem se vlastně chtěl podívat, já vím proč, jo. Ty brďo.
Tak to je pecka. Už to není takový brčal. Ne, ne, ne. Ty jo, ta voda je bomba. Holce, co ta mapa pěkně rysuje, no. Ale ta cedula to byl masakr, no. To jako jsem byl hotovo. Protože tady je to dobrý to, že si to tady člověk může dělat pěkně v klidu, sám. Může si to dělat fakt v klidečku, a kdyby to tady měl jezdit 1 kilometr, tak... Jo jo, už valím na pole. Tak, tady zastavím, já totiž přemýšlím, já to zkusím, jestli to tady funguje. Ty, proč mě to neukazuje? To by bylo asi blbý, že kdybych to vzal takhle narovno a tam je to takhle. A to budu muset tak... Ty, já začnu asi tady, a to je jedno. Tady je nájezd, tak se tam pěkně v klidu najedeme. No už jdeme makat, neboj. Tady si ten pohled, jako nemůžu se hýbat na to, ale... se to dá i tak, je. To jo, tady, vy jste blázni. Ta skřipková by tady byla hned, ta skřipková modová. By nemusela ani nic přes se přetvařovat, je? Já chci prostě do neděle ty pole mít z orány, no, takže... Tak já mi trošku akorát přemýšlím, jak to udělat, až bude pršet, no. To vůbec netuším, jak to vymyslím. A co vy, jak se jinak máte? Jste makali celou noc na mapě, co? Hele, 3 políčka. Já ti ukážu. Jo, tady tyhle 3 políčka. Jo, tady tyhle. Aha, no ale tak já nechci v reálu se taky nehoře v dešťu, že? Ale jako já můžu jít do lesa, že? Ale to jsou další, nebo do lesa, můžu dělat, začít kácet ty stromy, ale... Ale tam je problém ten, že... Tam je problém ten, že... Jak musel koupit pozemek a už mám 141 000.
a rozhodl jsem se, že koupím 3 metr sečku, protože až budu mít traktor s předkem, tak koupím tu s čím Pavletý sel. Až budu mít traktor s předkem a já plánuju 70-ku. 70, 45, to má nakládaj, má to ty karla, ty lepé, hotové zuzně. A je ta 57, 48, to je taky. Z těch dvou si vyberu. Ale on je modrý, že? Takže asi je jasný, co si vyberu. To je prostě pecka. A zase na jednu stranu ta ornice není tak strašná, je, za, jakoby, ale zase je pěkná kultivace, že? A to nevím, jak bude vypadat setí, je. Jo, to je prostě, ej, to je bomba. S těma ty kadly, no. To je luxus, to je jako... No co, tak se tady budu víc otáčet, no. Tady třeba začnu. Tohle je prostě projekt, single a bomba. Jako počítejte pátek, sobota, neděle, stream, tyjo. A počítám, že v sobotu bude hodně dlouhej. Bych se nebál říct, že aj 12 hodin. Ale já zase se chci na vás, nebo takhle, já se hlavně chci podívat na vás. Jak bude, jestli budete streamovat, takže jak to, tak si budu, dám si pauzičku a budu na vás koukat. Jo, vím. Dneska stream nebude tak dlouhý. No do 7 bych to viděl. Tu já jsem ještě nejedl, říkám, jsem si chtěl to, počkejte, já jenom si vypnu ten je tady zbytečně, ten to vypnu, to není potřeba. A co borci, co plánujete ještě dělat na té mapě, na té lhotce, pohotě? Já si to furt pletu. Pardon, omlouvám se. Ale zítra bude taky další stream, že? To už nejdu do práce, takže... Takže to bude pohodička. Ty ještě se podívám, co, jako tady jsou i koně, já jsem je nemohl koupit ty koně.
Já se tam zajdu podívat. To by mě docela zajímalo. Kdybych tam trefil. Jo, tady konírna nějaká. Já mám tam pěkně pomalu chůzi, žádný běhání. Tohle by stejně v muťáku nikdo nehrál, takže... Jo, v pohodě, to nahrajem. Počkej, tak to bych musel začít znova, jo? Počkej. Tohle je konírna, jak sparkuju, jo. A to je nefunkční tady, víte, jenom dekorace asi. A nebo tady je prodej slámy, tady v tom triggeru. Teď se můžeme podívat, že? Jo, už to vidím. Jo, už to vidím, v pohodě. Kotelna, je tady dopsaná ta štěpka. Jo, je tady dopsaná. No, nejhorší, já chci dělat štěpku, to jako chci, ale... Štěpkovat musím nechat v obchodě. Protože ten by nikdo neutáhnul, že? Kdyby byla nějaká malá, tyjo, ale to ne, to by prostě asi... Jo. Jasný. A tak až ta mapa třeba bude v nějaké lepší fázi, tak bych začal znova, viď? To mi nějak nevadí. Nebo jestli to umíte dopsat prostě nějak, přepsat save, když po těch změnách, když bude. To by pro mě bylo úplně nejlepší, no. Aby furt nezačínal znova. Nazdar, Jano. Ano, soukromník v akci. A možná už to tak aj zůstane, protože teď jsem nejvíc spokojený, nemusím poslouchat, já chci to, tamto, o to, ono. To já se můžu podívat, teda. No, bohužel, Jano, to nejde. Ano, už mě psalo víc lidí.
Ono už je psalo víc lidí o ty módy, jako nejde to prostě a neudělám to. Ale občas jo, ale já přemýšlím, že ukončím kompletně celý MPčko, ale jako občas si, nebo takhle bych asi ty třináctky s váma hrál jakoby MPčko, ale devatenáctky bych ukončil asi mulťák, no. To je dobrá varianta pro takový relax, že bych si vždycky s váma zahrál třináctky. Ale jako nezlob se, ale nejde to, no. Jako já vím, že byste nikam neposlal, ty o tobě strach nemám, ale já to prostě neudělám skrz to domluvu. A já podrázy prostě nedělám. Na to jsou už moc starý. Marek na mě byl taky naštvaný, protože ten Hofbermann jsem chtěl hrát, že? Tak jako server pojede, viď? Já jsem ho prodloužil. Ale nikdo tam zatím nehraje, no, takže... Jo, jo, hele, ono je tak, toho je tolik teď, že... Kluci, až budu končit, tak já vám ukážu, jestli by to bylo teda možný předělat startovací místo. Já jsem našel takový krásný malý pozemek a... No, tak pro 4 to mám furt. Tak snajper ten včera chtěl hrát, no, ale on prej nešel za server, já musím dát údaje. A tady tuhle mapu mám prostě na dlouho a předělal jsem si rychlosti v traktorech, tak jak to má Invi. Jsem to našel v tabulkách, je by to cca mělo jet rychle. Jako budu chci prostě každou sezonu orát, že a to prostě. Tak jak to dřív bylo. A to je právě to ono, že já nemusím spěchat, že. Jo, to nevím.
A co Mirko, jak se ti líbí, jak teďka hraju? To by šlo, ne? Jo, tak já streamuju, já na Discord nepůjdu teďka. Teďka mi to strašně, teďka mi to prostě baví a asi je to to, co jsem hledal, no. A mě furt láká ten singles jakoby z toho důvodu, že prostě když si to uděláte všechno sami, jakoby sám, tak z toho je úplně jiný pocit. Akor tady s takovou, teďka můžu říct, že hraju fakt reálně, mám upravené rychlosti a všecko. Jo, to je pravda, no. Každý má svoju realitu, no. To je jasný. Jo, taky jsi mě to naučil, že? Právě škoda, no. Škoda je spousta, bo se mi hrálo fakt skvěle, tyjo. Nejlíp zatím. Jako s Charlie se mi hraje dobře, ale teďka už tam lítaj, no. Včera na streamu jsem koukal, že tam Borez jel z 80 z kopce, ty vole, nebo 70, ne 80, ze 70, kovo, tak. O čem se tady bavíme, je? Jo, však to je to. Já teďka si to vyloženě užívám, tu hru. Teďka už opravdu. Díky. Škoda, že tam mám pane má sezonu, no, ale tady to by byl masakr. Abych stejně já, a i třeba někdy budou, třeba bude v takové fázi, ale já stejně si prvně hru chci užít bez sezóny, a kdyby náhodou někdy do budoucna, to až příští rok, že, protože to jako minimálně rok budu hrát tady na té mapě. Ovoci neodevřu dveře, kurva. No jo, to. A tak z začátku jako jsme tam taky jezdili jak hovada, že? A potom postupem času jsme se zlepšovali, zlepšovali. Ale já prostě, a když přejdu na nějakou jinou mapu třeba někdy, tak prostě už ten styl budu mít takový jak teďka. Prostě už pole dělám druhý den, víš, tam jsem nějaký 4 hodiny včera. No, hodinu jsem prokecal v obchodě a tak, takže 3 hodiny čistého času jsem orál asi.
Jo, no, hlavně se musí všechno předělat, je prostě v háji, no. To máš od budov, že? To není prdel prostě. Aby tě nepropadával sníh do... Kandelní to třeba taky nemá, jo. Takže tam je to asi taky blbě. Nebo ono to asi není jednoduchý. Prostě propadává sníh do budov, že? Ale to se uvidí, jestli budou balíky ubejvat a tak, že? Jestli to funguje nebo nefunguje. Říká mi tady od toho už asi ani jeřábem mě nesundají. Supra nevím, jak budu teda moc využívat, ale toho Supra vidím spíš na týžně za ten kombajn, no, zatím. A ono to taky, že? Teď pár hodin na tom taky stráví. A proč hrají v singlu, Jano, teda? Když má, chtěl server, tak když jsem mu pořídil, prodloužil. Ty nehraješ teda jenom tam. Jo. Ale jako Mirko, co se týče hraní, jako, tak ty hraješ fakt hodně reálně. Jo, takhle, jestli tam dáváš lepší stroje a tak, že asi. No mohlo by to tady 3 hodiny vydržet, nepršet a bude to ideální. Marek, zdaré. Ale pohodička. Akorát tě malinko zklamu, no. Co se týče jakoby serveru, tak asi pořizovat nebudu, protože to bychom museli s moderníma strojama tam rozjet. A já prostě toho času nebudu mít moc, protože... Takže za chvíli začnou práce, že a single si můžu zapnout, kdy já chci. A nemusím prostě tam na ten server chodit nějak pravidelně. Aby na mě někdo čekal, vypisoval, kde jsou, proč nehraju a tak.
Jo, ale já to tady chci posunout, že? Takže proto říkám, že už... Proto říkám, že už prostě... Ale už to bylo prostě špatný v tom, jak, přesně jak jsi to napsal. Chvilku jsem hrál tam, chvilku jsem hrál u Charlieho, teďka s Invím, že... Tak to jsem rád, ale já už jsem byl z toho tak znechucený, unavený. To já jsem rozjel server, že? A teďka mi posíláte mapu a opět z jiného, než jsme se domluvili. Chystal jsem 13 a vy posíláte do 19. No a když jsem to udělal opačně, tak zase do 13. Že? Já s tím nepočítám, já jsem to jenom navrhl, ale už od toho, už jakoby ten návrh asi nebude jakoby reálný, protože já chci pro ten single, no. Marku, ale ty nemusíš jdout v toho, že všichni, já prostě, až bude čert k dispozici, tak se ho na to zeptám, nebo já už jsem mu psal a on říkal, že není problém. Že bych, kdyby byla chuť a to, a třeba tady, abych si trošku odpočnul, že bych šel za vama, víš. Jo, přesně, to je přesně ono, no. A Invy hrál 4 roky sám, že? A jak hrál, že? Ale prostě u mě bude ten rozdíl oproti Invyho, že já nechci používat žádný pomocníky. Žádnou GPS, jo, nebo prostě Follow Me, nebo jak se to jmenuje. A ještě jedna věc, co ti to umožní, si na... nastavíš a ono ti to dělá za tebe. Ne, tohle ne. Já si to prostě objezdím sám, udělám výjimku asi u řezačky. Abych nemusel furt přepříhovat to vlečku za řezačku, že? Tak tam bych udělal výjimku, že bych tam dal nájemníka, no. Ale nájemníka toho, který bere peníze. Takže já ho zaplatím. Jinak si to chci prostě, co se týče přípravých polí a tak dále, to si chci všechno dělat sám. Já to moc v hlavě srovnaný nemám, ale co se týče farmingu, tak to prostě, to je pro mě topovka. A chci s toho mít dobré pocit, že to je správený prostě tak, jak to má být v realitě. Jak by to bylo ve skutečnosti. Říkám, škoda, že takových lidí není víc, co takhle hraje, no. Jakoby teda ten single třeba i.
Co by se mi třeba líbilo, a to jsem říkal úplně na začátku, když vyšly devatenáctky, kdyby se měl hrát mulťák, tak by prostě si založil každý farmu, jakoby, že by bylo víc soukromníků a postupem času pak by si přidávali lidi nějaký, až by se rozjeli tu firmu, farmu. To se říká hned na začátku, jak to všechno vyšlo. Ale takový, jak to funguje na marné snaze, já ti prodám to, ty mi uděláš to. To není žádná konkurence. A Charlie, ten nikdy single hrát nebude, že? Ani se nebál přidat prostě tu 30 a 55 na server, když to znova rozjížděl. Tohle mě docela v něj zamrzelo, no. Když máme tak kvalitní módy, měli jsme tu prostě, nemělo se to za žádnou cenu dostat ven a on nabírá nový členy a přidává tam tady tyhle dva traktory, že? To jsem mu psal a i Pavlovi jsem to napsal, protože tohle se fakt nedělá. Ty jo, ale až by byla, jestli třeba Pavel by udělal 30 a tak dále, jakoby. Tak tohle, já bych byl takový blázen. Já bych byl takový blázen, že bych prostě začal od 30. Dvouradliční pluh a oral bych to třeba týden, to pole. Takový blázen bych byl. Mně by to bylo jedno. A to by byl hardcore. On je aj teď, že? Ale... Nazdar, čerte. Ale teďka ti tady zrovna mám. Řeknu to na... Zeptám se tě přímo v přímým přenosu na to. Mám mi odpověz. Tak jak to bereš? Vůbec se to neboj, chci se zeptat na to, když já bych chtěl ukončit MPčko jakoby celkově, občas nevím jestli tam budu hrát, tak bych hrál na 13 MPčko, nevím, chci se věnovat tady tomu projektu a chci se zeptat, když bych měl chuť a náladu, můžu chuť chodit na peklo za vama, kdybych chtěl si pokecat a tak, víš. Jestli můžu dál chodit k tobě. Ale tak mi řekni fakt jak to, protože já bych chtěl fakt ukončit MPčko a věnovat se tady tomuhle projektu. Tohle mě strašně chytlo a chci to hrát co nejreálněji a to je prostě hafo času na to, no, který já nemám. Tak mě prosím odpověď, budu rád, děkuji. No lidi, já si taky půjdu dělat kávičku. Tady mám čajíček teda, studenej. To víš, jo, ano, to víš, že tě znám, na nějaký pátek.
Ale Jano, to je strašně malinký políčko, to je jako... To je jako, abych odjel tady 4 metry, že a... No a třeba tohle. Furt, vidíte, furt se vám co učit, jo? A to je třeba věc, kterou nedělám, vždycky jedu do konce prostě toho pole, že? Nesnažím. A jedu teďka... Ale zkusíme, já na další pole to tak budu dělat, jo? Zkusíme to. Protože já se chci fakt posunout dál. Že si necháme, já nevím, 4-2 metry z každé strany a... Jo, jo, díky moc, to jsem potřeba vědět. Já tam mám 70, tak mi prosím tu 70 zatím neprodávej, já si ho budu jezdit, ale krystalak ti nebudu, jo, vždycky s tou 70 budu jezdit, když přijdu. No ještě 2 hodiny a jdem blbno, lidi dneska fakt o 6:30 nebo co, tak musím jít už, abych se vracel k farmě. To já si chci najést a... Tak a frčíme. Ty brďo, ale obrovský masakr včera zhlédnutí, tyjo, to je neskutečný. Jo jo, super, super. Já tady budu mít taky peklíčko malinko, sice to je malinká mapa, ale s tou technikou a s tím stylem hraním, takže to je... Není to tady od nebe. Nebude to tam lepší otáčet se. Ty, já nestočím ten volant. Mě hlavně tady k tomuhle prostě kluci pomohli taky, ale jak jsem tenkrát teďka poslední dobou se sniperem, jak si povídáme a co. Jo, jo, určitě. Nazdar, Kubiso. Už to zase hrnu. Vyžák noční, vyspím se a jedu.
A jestli vám to čert nebude stačit, tak nějaký ty módy mi když tak pošlete a já to zítra nahraju, nebo já ti ukážu, jak se to dělá, aby si tam mohl dávat, co uznáš za vhodný ty sám. A nebo jestli chceš, abych se o to staral já, abych tě upravoval ceny, po případě, že a tak. Zetora 22, čau čau. Ale zítra 100% já než půjdu streamovat, tak bych to dal dokupy, víš? Protože já pak můžu hrát až do večera, už nejdu do práce, takže takhle. Jestli ti to dá stačí zítra teda. Jo, ale to je jednoduchý, ale tak já to dělat budu, že? To je jako, aspoň něco chci pro tebe udělat. Od Pavlíka, já těch krasavců mám hodně, to není jenom tady tenhle. Dá se říct, že to mám od 57 do 77. Paráda, super. Jasný, já si půjdu dělat kafe a... Kurva, to je rovina. To zase tady budu jebat s tím. Však se pojede ze záznamu, já to tady nebudu furt tím chlubit. A musím makat. Jo, vlastně od 50. To jo, to je masakr, no. A tak lidi, jako pokud máte o to zájem, tak já udělám na to, nevím, jestli by to teda nevadilo Pavlovi, a že bych na to udělal speciální video na ty traktory, na ty mody, aby jsme si je pěkně v obchodu prohlídli úplně, jako by trošku víc detailně, nějak, že by to přeskakovalo. A trošku detailně bychom si je prostě vyzkoušeli, udělali. Ono to možná i na stream, no, to je. Ale to si myslím, že je blbost, to vždycky v tom obchodě můžu ukázat, že. Říkám, a můžete mě lidi psát, jak chcete, jo, já nepovolím ani za nic, prostě já podrazy nedělám a... Jo, prosím tě, Pavle, u té 55, když teďka tam je problém, když dáš něco neseného, tak nejde zapojit kardan. Ty vole, ještě udělat 13, teda ty textury, jak máš tady na to,
na tu třicítku a ty vole. A normálně bych vám, potom až ta mapa bude v nějaké lepší fázi, mám chuť normálně začít od začátku, úplně od sraček se třicítkou. S dvouradličím pluhem a začít tím stylem. To by byl masakr. A nacenil normálně, já přemýšlím, jak furt nacení ty traktory. Protože pokud neuděláte těžký začátek, tak pak už ten začátek těžký neuděláte. Jak za hodně ten krásný traktor, víš, co jsem se s ním najezdil? Hej, to si děláš stranu, že tam bude nějaká konfigurace. Ale na oficiálních stránkách, ale já už jsem tady... Ale myslíme i na LS novinkách dokonce ta převodovka, ale musíš ho nahrát do traktoru, jo? Není to, že si stáneš převodovku a funguje ti to. Ale Kubiso, ono není problém jako tohle sehnat. Ale tam jde o to, jak to nastavit do té hry, víš, to je jeden problém. A i nastává ten problém. Protože já to nemůžu dát podle obchodu ve skutečnosti, když v obchodě ti stojí tady, že ty ceny jsou prostě, já nevím, 300, že? Za 1000 litrů. A zase by to byla větší výzva, jako já ty hranice furt posunuju, jo, já vím. Že bych koupil jeden traktor jenom, úplně základní příslušenství, nějaký pozemek. Kombajn by měl jenom jeden, nebo to Supra by to chtělo, to je jasný, chtěl kamionu, nevíte. Já jsem vždycky chtěl začít teda s jedným traktorem a jelikož mám tažený kombajn, tak... Lidi, já si skočím udělat to kávičku, tu kávičku, doufám, že vám to nebude vadit. Nebo já zajedu ještě dolů. Tak pěkně. Je, Ferry, ty od tebe se tady dlouho neviděl, zdravím tě, jak se máš? Nic, já tady udělám tu špicu. Ale skočím si na WC, udělám si kávičku. Tak, zabrzdíme ručku. Dáme trošku schládl motor. A dám z vrchu, ať si můžete kochat chvíli. Tak hned jsem tady.
A víš to, moc se můžete dívat na pořádného krasavca mýho. To je můj miláček!
Tak já jsem zpátky, tak co se tady děje? Tak, já jsem zpátky. Tak, nevím, co se zase přeplo. Vadí. Tak, a jdem. Frčíme, zahřívat nemusíme. Ale Hellboy, ty chceš nahrát jenom ten jeden mod, jo? Tyjo, to je paráda, tyjo. Konečně se ten chat rozjel, ale asi spíš to je věc z Pavla. Jinak jako, jak říkal Hellboy, no, to je prostě na autorovi. Ale já říkám to ještě jednou, bohužel lidi si to udělali sami. A já třeba jsem strašně rád, že mi Pavel věří. Jinak Mirko, Hellboy mi poslal to samé, co jsi mi posílal ty, jo, takže tam akorát ho stáhnu, upravím cenu a nahraju na server. Takže pohoda. A tu radlicu na sníh, víš? Jo, takhle.
Jo, ten mám, no, modrej, je. Jak jsi, Mirko, jak jsi daleko? Ty brďo, tak tady to je masakr. Jak to tady mám zorat, jo? Já to vezmu jinak, to vezmu tam kousek, jo. Nemám, mě už žádný map, mě už prostě mapy nezajímají. A už jsem konečně rozjel kariéru tady a... Já za chvíli můžu čekat takový, Pavle, možná takové otázky, že věřím tomu, že jsou schopni to udělat, že tě budou psát prostě, že rozesílám tvoje módy. No, tam ten mod jsem musel dát pryč. Dal jsem tady ten starý, takže to je tu reu starou a bomba. Hrabe to, ale nezahrabe se to. Bohužel taky ten mod je neveřejný, kdybyste se chtěli zeptat, neveřejný. Tady tam je odstraněná převodovka a Borec mě to přidělával a nechce, abych to dával někomu. Jenom na server, který, nebo lidem, kterým trošku věřím, no. A tu špicu asi dělám pak za kamerou, protože ať něco uděláme, tady furt budu točit na kousku. Nebo až dodělám pole, tak tady tohle si pak doděláme. Proč bych to měl dělat, že?
co bych z toho měl. A je nejhorší, že tohle tvrdí každý druhý, je, nebo každý pátý. Se jenom podívám. Tak a frčíme. Musím to tady nějakého nějako zarovnám. Jo. Ještě pak dvě políčka, no. Pak jsem musel vyvápnit, kultivovat a pak při desetí. Ale já nemám, nemám, bohužel ne. A hry, asi ekonomii modem nehraje, viď? Já právě asi budu chtět dát pauzu od tohohle, tak bych chtěl právě začít novou kariéru, taky s economy modem, prostě v klidečku, ne, už nebudu hrát, jak jsem hrával, prostě až tam budu, tak tam budu, a kdybych to měl jít dva dny, tyjo. To je provol, skoro mě mluťáku chybí ten provol, no, to je totální nuda, to je. Nic tě nemůže překvapit, ní.
Jo, přesně tak. Jako ono to není jakoby o módy, že, ale zase ty módy udělají z té hry úplně něco jiného, no. Je to o tom, jak to člověk hraje a ty lidi, že, to je. Jo, když hrajete v klidu, tak tady jezdíte 3 hodiny a co uděláte, viď? Ty brďo, mám kávičko s mlíkem, to není jak u Čádio, ale mě zabil kafem, ty jo. Když se ti na jednu lžičku, ty vokáče pizza. Když byla rovná. Ty ale jinak ta mapa jde úplně hladce, ty jo, vůbec. Určitě FPSka mám úplně naplno, že furt 60 se mi drží, kdykoliv to zapnu, tak mám furt 60. Jo. Jo, ty myslíš Eurotracku jako najezděnej, jo? Co mi to ukáže na Steamu, jo? To mi asi nevinde. No, to mi nevinde, nebudem to riskovat. Mám rád svýho traktůrka. Ale já vůbec nevím, ale přes 500 tam máme, jak asi. Víš co, ono je to těžké, já mám druhý účet už, protože mi jeden sebrali, tak jsem si pak koupil nebo založil novej. Honzo, zdravím tě. Všechny vlastně zdravím na dnešním streamu. A díky, že jste tady se mnou, že mě sledujete a doufám, že se vám to líbí. Jako tady ten styl hraní se nikomu moc nelíbí, že? Protože ten nuda, jezdím tady 4 hodiny a nic se neděje, že? Ale jak já říkám, komu se to nelíbí, tak může odejít. Já svůj styl nezměním a spíš tomu posunovat ještě víc k té hranici. Jo, co mi to pípá? Nic, to se mi zdálo. Ty brďo, já tady nemám pole připravený a ještě mi ještě někde udělám louku, ty jo.
Prý se nám dá tě poslouchat, to nevím teda. Ty brďo, tak to jsem rád. Ty tady tyhle komentáře, ty, když někdo napíše, to je plná motivace, tyjo, to mě fakt... Takže já jsem rád, že tady mám lidi, kteří tohle chápou. Jo, jo, je to tak, přesně tak, já to jenom říkám. No zítra bude do orány tohle pole. To je, když je tady mám, co ta třicítka. Veď já ty textury, já bych chtěl, když to jsou ty devatenáctky, tak a ty textury tady jsou všude stejný, no. Ty ale mám chuť to zkusit prostě. Mám chuť zkusit prostě ty ceny fakt dát podle bazáru, co najdu na bazoši a nechat to tak, jak to je. S vysokou ekonomikou a všecko. To by bylo taková... Jako ta ekonomika se dá vždycky zvednout, že? Ty brďo, No, jako já, kdybych to dal do eura, tak udělám jednu sklizeň a můžu si dělat všecko, že? To je prostě, to nejsou eura tady, to je... Takže místo piva budu tady, ta místo piva, místo hospod budu tady pěkně vyvádět.
To jo, to je blbost, no. A možná myslel s John Deerem nebo tak, ne, s novou technikou, protože to je blbost. To je kravina, ten bží, že tady tyjo, 8-9. A ono by to na dvojku vycházelo nějak tak, no. Tyjo, to je blbost, trojka plnej. No, to je další věc, no, to je... Já třeba tady chci potom dát tři radliční. No tak 30 cm, tak to je úplně blbost, to jako, to nejde. Tak hluboko. Ty vole, 30 cm. Počkej, Pavle, vy máte doma 57-18, jo? To bude tohle, ne? Do 17. Ty brďo, pošli, pošli, to se rád podívám.
Tak já se tam podívám. Hej, a to je co, kde jsi to vzal ty traktory? Jako to si děláš prdel. Od lidičky tohle je jako masakr, co se to kurva děje. To Pavle, poslal jsem ti fotku, jo, co mi poslal teďka Zetorák. Ty vole, jako tohle ne, tohle, tomuhle nerozumím. Zetorák, jako pošli mě ten odkaz, prosím tě. Ten odkaz se musí nechat zrušit. A nebo z někde našel fotku prostě tady s tímhle a poslal mě to. A dělají zase ze mě akorát blbce, jak ty to umí. Ale úplně super, to funguje.
Že jo, já jsem si to myslel. Protože jsem tam viděl prostě ty... Já jsem tam viděl... Ty čísla vlevo a ty jste měl na streamu. Hej, nedělej si to. Ty vole, hej, tak tohle posral, ale. Vole, takový chování. Tak schválně, jestli teď chlap, pošli ten odkaz, dělej. Ty vole, on si hraje furt na hrdinu. Jo, to je... Někde našel něco a zase dělá ze sebe hrdinu. No, tak jako... Pochybuji, že tady z kluku by to, ne, to nejde, to by nikdo neudělal, proč by to dělali, že? Když ví, jak si s tím dávají prácu a ví, jaká ta komunita je. Je. Ne, ne, nejsem, nejsem. Tyjo, teďka jsem ale udělal, co jsem nechtěl. Ty brďo, domčo, to jsem nechtěl, já jsem se překlikl. Co? To co se stalo, hoši? Ty brďo. Ale demos, omlouvám se, já jsem se překlikl. Jak já to mám na té televizi, tak to bylo já to mám strašně veliký. Já jsem chtěl něco udělat v chatu a já jsem ti dal 300 zbytečně a omlouvám se.
Já jsem to chtěl dát zetrváku, abyste uklidnil a nechtěně jsem dodal tobě, jo. Jo. Taky si myslím, no. Tyjo, vidět jak, tak za tohle bych mu dal hned ban, tyjo. Ale Mirko, ty jsi tam. Dej se to rákový ban, protože za tohle co udělal, tak... Jakýho člověka už tady nechcu. A já dostreamuju, tak ten kluk už mě nenapíše. Ne, jak si vymýšlí, už mě to nebaví. Furt si vymýšlí a... Je, tebe jsem, tohle jsem přehlídl. Zetor SK, zdravím tě. Hele, teď se má dobře, akorát jsem se tady trošku vytočil. Tak to se můžu pak podívat. Ale ne, ve všechny módy, co tady uvidíte, tak budou neveřejný. Ale streamovat budu jakoby co nejčastěji tady, takže... Ale Demos, omlouvám se, jo, za to. Ty brďo, tak to je super. Jindřichu, zdravím tě. Brďo, já se pojám do mapy, tyjo, ale mi se zdá, že je šance to pole dneska dodělat. Asi skočím ještě na záchod. Tyjo, tady je kousek. Uvidíme. Hned jsem tady.
Tak jsem zpátky. Tak jako už by se mohla, že? A pochybuji, že by si někdo jezdil. Jak mě Pavel napsal, tu vyhoď, ty brďo. Ale Mirko dal z tomu Zetorákovi bán? Já nevím asi, jak se to dělá, musím zjistit. To já jsem tady takovou funkci nechtěl dát, ale tohle prostě co udělal. Tohle posral v největším kalibru. Jakou mapu si jdeš převíst, ty umíš převádět, nebo co? Jo, dej mu ban. Ne, se to rád, 22. Ten člověk už si se mnou nezahraje, já jsem si myslím chtěl zahrát, teď vím, že se mnou hrál v pohodě. Tak převeď Strádov ze 17. Ale já udělám jednu věc, já přidělím ještě... Tak, a teď je už aj čert. Já nejsem na tom Discordě, je, počkej. Já jsem na tebe zapomněl, počkej, už jdu na to. Jsem tu. Agri, Darec, čus. Já jsem na tebe zapomněl se z něj přihlásit. Já jsem vstal, ale ty jsi mě nějak nevnímal. Ty vole, mě teďka se zvedl tlak. Já jsem tady nebyl, já jsem to nevnímal. Už makám. A my jsme na jiném Discordě, já jsem pryč.
Taky smakám, tyjo, vypadá, že to pole možná dorobím. Jo. Možná. Asi jsem si jo. Jo jo, jasně ukážu. Kurva, teď jsem to vzal i s trávou. To by mě taky zajímalo. Nějaká kolona. Já jsem nějaký mrtvej po dnešku. Jo, začíná mi nějaký to, bolí mě v krku jak prase. Jo, to jsem měl nedávno, taky minulý týden jsem měl. Mě to položilo z hodiny na hodinu prostě. Ty vole. Jsem přišel normálně z práce, nějak na chvilku jsem se vlastně, myslím, jsem u televizi, pak jsem se zbudil a takhle špatně mi nikdy nebylo. Jaj. Ten druhý den zůstal doma, jakoby se nechumilo, prostě jakoby nic. Jo jo. Ty brďo, co tam dělá? Tyjo, tady je kolona jak prase. Mazec. A co, hraješ něco? Jo, Farming Game on the Free. 13. Ne, 19. Nový stroje. Tak čo, chuť. Klasika. To je brďo, to je název. Noční, veď? Nebo ještě zítra? Ne, dneska naposledy. Aha. Takže říkáš, že zítra budeš hrát do noci? Jo, zítra tomu šlápnu na krk. To máš otočený celý, tak ono to půjde samo. No právě, přesně, v noci stejně nespím, ne. Ale to musím jít spát brzo. Jo, ty jedeš na to, že? Já jdu na for fishing. Tak zkusíme to, no. Tam zase nechám peněz, ty. Teďka podíváme se, kolik toho máme po, kolik to má hektarů. 1,33 už, jo. Tyjo, ty pola nebylo velký. To je pohoda. No, s tím provozem celkově je problém. To je jako...
A do prdele, stěrač, ono začíná pršet. Tak to nedodělám. Hej, on funguje stěrač aj. No. Zatím jenom poprchává. No nic, tak se to dodělá zítra, v dešťu orat nebudu. To zatím jenom poprchává. No lidi, pojďme na stromy asi. Na ten pozemek. Já jsem s tím trošku počítal, takže koupím tu parcelu na pozemí a půjdem dělat dřevo. Chvíli. To je pravda, no. Když bude poprchávat, to nevadí. Nejradši bych to tady radši dodělal. To je jasné. A to nic není zatím. To je zase půl nádrže v prdeli. Jak bych si chtěl přeparkovat ty strany, jsem si našel nový místečko, snad ho najdu. Kousek ode mě, bych nepotřeboval zatím ani auto, tyjo. Ale teďka už prší hodně. Nevadí, přesuneme si stroje aspoň. A půjdu najít to místo. A zítra to doděláme, takže v klidu. Na ten pozemí nebude drahej. Jenom mě to zrujnuje. Stejně to dřevo převáží do obchodu, no. Menší mapu do 13, to je Chacharovku, anebo tam bylo jo, to bylo do 17, takže
Já vám půjdu ukázat můj nový pozemek. Co se tady furt děje? Oh, stůj! Uvidíme. Tak, pěkně brzdí motorek jenom. Pěkně na volno běh. Ale já nevím, jestli tady dřevo jakoby funguje, jestli jenom štěpky. Ale já vyzkoušet kůžem, že? Do kotelny. Teď já musím najít to místečko, kde bylo. Tedy já jsem ho viděl. Takže by to bylo tady. To je ten dvorek. Jo, tohle je ten dvorek. Jo. Ale já bych ho tam ale nedával. Jestli teda já bych tam nechal jenom, aby se dala vyprodávat štěpka. Aby mě to prostě nutilo dělat tu štěpku, kdybych chtěl likvidovat stromy. Protože já to dřevo beru jako manimo, takže a ta štěpka za ní je hovno. Jo, mám to, či nevolám. Tak. Tam je tyjo, ten nádherný traktor. Tak, akorát co teď? Teď musím mít pěšky. Ty brďo, tady ten výjezd. Ty brďo, hej, já udělám tohle, já udělám asi jednu věc. Jestli ten pozemek půjde koupit.
Já si ho koupím. Tady budu bydlet. Tady budu bydlet, tady je to nádherný. Tady je to taky pěkný. Je to nádherná mapa, jo. Tak se projdem. Tady asi tak nějaký výkup, že? Ty kokos, taky malinký, krásný, to je. Moc pěkný. Co je, šéfiku, kam jedete? Já si musel restartovat hru. No, chce to prostě to auto, no. A pak už to nemám daleko, že? To už jde pohled. Ty brdě, ale s tou škipkovačkou možná bude problém, já to dřevo asi tam ne to. Já ho tam nevyložím v obchodě, si myslím. Mižně zlobí. To už tam skoro budem. Ale to převozíme potom. Tady vlastně parkujeme Supra. Ale to si myslím, že tady fungovat nebude. To je škoda. Tady to ty pozemky neukazuje, no. Nevadí. Jo. Jsem si to myslel. Není tady nádherně. Nic, pojeme na to dřevo. Koupíme si ten pozemek. Ty brdě, jak já to dám finančně, to bude ještě zajímavé. Což je. No.
Ty vole, 90 tisíc mi zrovna nechci dávat za stromy. Jak to vymyslím? Já si nechci brát půjčku a to nemám nic koupeného ještě. Tě hodně věcí mě chybí. Ty brďo. Lidi, co byste navrhovali vy? Koupit to, nekoupit to? A tady bude pěkná farmička. Ty jo, ani pařezy nemám jak odstranit. No, ty jo. Jo, za to mám dvě pole. Tak tady... Právě, právě. To bych si radši tady koupil. Za ty prachy mám další dvě pole. To jo. Tohle necháme bejt. Ale stejně plus 7. Ne, ty tři pole stačí a přesuneme si ještě supra. Ten dole pozemek kolik stojí? No. On je docela velký ten pozemek. A tady mě přijde ten pozemek asi? No je větší. Jestli farmu neuděláme dole a tady na vrchu neuděláme zvířata. Tady to není tak rovný, to se bude muset nějak srovnat ještě. Co to je taky nějaká? Nebo to je cesta do lesa? Asi jo.
tady je docela hrb, tady ten pozemek, nevím no. Ty ještě jsem do toho nešel. Ještě jsem do toho nešel. To radši bych přikoupil ty pole, že? No, teď už prší hodně. Ahoj Sukup, zdravím, zdravím Pavle. Ty lidi, ale víte, co udělám? Já půjdu koupit ještě ten kombajn a převezeme si ten kombajn. No právě. Bych chtěl nějaký úpravy ještě. A tak říkám, spíš bych tam právě dal zvířata, tam by to tak nevadilo. Ty ale já si to udělám. Sice jsem ty mody chtěl upravit jakoby tu cenu, ale nechám to zatím tak, no. Nebo mám, a to zatím nastartuju. Se pojám, jestli nemám třeba upravenou cedu, na, že bych převezl aspoň vlečku, když už tam pojedu. Ty brďo, je taky neupravená. Ale co by mohl převíst, tak určitě se mohla převíst sečka. Tu jsem, ta je 100% upravená. No, ta je upravená. Převezeme si sečku. Jo jo, hej, to není špatný prasátka tam, ty se roknaj všude. Bylo to tady pěkný, ale našel jsem si lepší místečko. Takže kombajn a... Kombajn a vleču, musím upravit cenu pro zítřejší stream. Když bude pršet, tak si to převezeme. Ty vlečky se musel upravit a ten kombajn, to je. Ty
brďo, že bychom si převezli brány. Ještě, kolik je? Lucie Prokešová, zdravím, zdravím. Podívám, dopak mě to píše. Ty brďo, tady to je úplně přesně. Tak co na to lidi říkáte zvenku, to je pecka, ne? Dobře to ladí, je? Dobře to ladí, si myslím. Tyba, ten super, ten je taky dobrý. To jo. Jenom teda, abych si změnil barvu. Ne, to musí to právě něco, co není, je. To taková... Mně se to líbí, já jsem to viděl ve filmu, tady ten bílej. Ve film bílej. Jo? Co to bylo za film? Tyba, teď nevím. Já si ještě pojám na brány, jestli by se dali převíc. A myslím, že ty jsem upravoval. No, 15 000 jste upravený. Ty teda mají nějakou chybičku, ale... tam je error, jo. Ty, co to je? Co to za varingy? A je, takže já nevím, ale nic tam nedělali, jsme s nima hráli a pohodě. Chtěl bych se pojít po něčem lepším. Tak, jdem. Jo, řekneš si to příští léto, no. No, bych chtěl nějaký kultivátor lepší. No jo, řekneme si to příště. To jsme měli nesrazy.
Uvidíme, zatím si tam ten kultivátor nechám. Tam jezdí jako Tatra, jako UDS, jo. No. To je dobrý. A karosa, to už neznáš. Jo, no to nevím, jak se nastupuje. To je nějak nízko, nebo co je? Nebyla tam kolize, já jsem musel jít blízko. No jo, karosa už ti vidím. Tím jsem jezdil na základku s tímhle. Víš, proč tě to házelo, ty jsi vzal tu zeď si vzal. Ona je nějaká vyvýšená, no. Tou sečku. Tu stěnu. No asi jo, no. 40, ne. To tam 17. To jo, ještě jsem s traktorem nic neudělal a už jsou pokřivaný plechy. Tak tady dáme jedničku, opatrně. Ne, já se nevlezu. To je jako vážně, jo. Ty vole. Jediný, co mě štve, tak je to, že když sypeš vápno na zem, že ti udělá plat, dává dohromady jako siláš nebo tak. Jo. Tak to se musím vylít podívat ven, protože tady je nějak málo místa. No, trup na mě, vole. Jo, tady mi staro, tady to v pohodě. Zajedeme pro ty brány a budeme končit. Dneska nějak brzo, ne? No, tak prší a budu muset... Pít se vyspat. Nemám kde. To, ale to nepůjde takhle tady, víš? To je moc brzo. No, zítra se převeze ještě vlečka a kombajn a pak potřebuju už jenom to něco na rozprašování vápna a tak. No. Co máš za vlečku? 5 tunku. Jsi sehnal, jo? No. Na... Jo. Vždyť je na novinkách od banána. Pak? Jo, ta co byla v 17. No. Aha. Akorát není, nesmíš na ní skákat, no, se proplomil nápravy. Tady za ty stroje... Akorát...
Tady zpomalíme, už to nebudu riskovat. Proč to nejezdí ta doprava? Ne, musím párka vypínal a nějak se to... Bych musel restartovat hru, víš? Aha. To už nemá cenu. Jak se jmenuje ten mod na ten nakladač, jak máš tam ty čísla? Ale já nevím, jak se to jmenuje, ale... Ale je na modhubu, no. Na modhubu je, jo? Jo. Já jenom dojedu na pole a podívám se na to. Ten je luxusní, no. Jako já už jsem se naučil jako z kabiny to používat normálně, jo. Fakt? Ale s tím modem to je úplná bomba, jako. Hlavně do palec se najedeš pěkně, jo, všecko. No, ještě by to chtělo hona, viď, ale to už nedám finančně. Hona mám upravený. Ahoj, Ondro. To jsem to natočit, jo. Jo, tak to sedí, no. Jestli to tak mám hona upravenýho, i že ty vidle fungujou všechno. Aha. Že to šlo balíky napichovat jenom na půlku vidlí. Jo. Tak, to já už tam... Se líbilo tady ty brány, ty jsou úplně luxusní, no, já bych chtěl vyčistit. Mají chyby, no. Jinak ty tady za ty starý stroje, to je úplná, pohoda, to vypadá úplně bomba. Kousej dál, ať nevezmu střechu. Tyjo, ten super se mi brutálně líbí. Je hezký. No, za kombajn, za ten... Tyjo, ať nevezmu sloupek. Hra rádio, je fakt. Tyva, hoši, mě to tak baví furt, tyjo, to je masakr. Tyjo, z půl milionu a mám 77 tisíc.
Ty vole, jsem 2 dny neseděl v bagru, zapomněl jsem. Taky vole, záchuj to nejde. Kavu mi český udali upravený, ty jo. Nevím kdy, ale... Jak upravený? No, prostě zn a ty jo, zamrzlej rybník, stří na střechách. Fakt jo. Kde jsi to sehrál zase? Borec mi to dělá jeden. Takže teda tý dva pět dlouho nevydržíš. Jo, to bude další takový menší projekt, větší už, no. Jako už na novější stroje třeba, jo? Ne, to budu začínat furt takhle. Tak, to jsme doma, tak tady to bude zase od držku. Tyhle, to není ono. Já se na... No, normálně se fakt ty pohyby pletou, to není možný. Chci se trošku přehlít. To bylo. Máme prasečák, ne? Tam vpravo teďka. Wow, ty to máš trošku pozadu, no. Vpravo? Jo, jsi s těma bránama, no, před tou 40. Teď tam někam, teď couváš, ty si tam couváš, točí se tam asi, nebo co, nevím, co vytváříš. No, hledám, koukám. Tady někde je ten prasečák byl, je? Co je tady? To je taky nějaká. To je to taky pěkné. Jo, to najedu, já se teď mám tady, já se kochám teďka v té mapě tady, co tady všecko je, když prší, aspoň. Ty, tady jsou taky nějaký skládky. Jo, teď jsi šel okolo, teď si koukal na nějaký tý budově, teď jsi šel okolo k toho prasečáku. Jo. Tam byl, tam... No. Nás to se 17 nepamatuju moc, takže... No ale co je tam ta ohrada, jako polevý snad, to byl prasečák. Jo, aha.
A já si myslím, že to bude, protože tam jsem viděl ty černožlutý čáry, víš. Mhm. Ty varbec tady. Se tady trošku pokocháme. Tady je nějaká... Tyjo, nezačínalo se tady dřív, tady v tom místě. No co? Tak tam doleva od té zastávky. Tyjo, tady jsou taky nějaký... Domečky pěkný. No tam co je Warburg, nebo co to, tak tam prodáváš dřevo. Mhm. Hej, tady ta cedula, ne, to je masakr. Až ti to naběhne. No a jak si vlez vedle té zastávky do těch vrát? No. Tak tam se začínalo. Že jo, jsem to říkal, no. Mně se tam strašně líbilo, že si mohl s fekálem jezdit a vyvážet týmky, to bylo i na Strádově potom. Jo. To měl potom kuca s 11 a už se vězdil. Ty vole, tady traboš. Hej, on ta... Ta cedula! To masakr je. To je taky nějaká farma tady. Tak a my jsme se ještě sešli podívat. Kam jsme ještě šli se podívat? Tady? Tráboš. Hej, já jsem z té mapy nějaký hotový zase, tyjo. Já teď hraju Osinu, jestli znáš. Jo, to hrál Invi, no. Tam jsou ty brutální kopce, to se mi líbí. Pole prostě takový, jak na houpačce. Mhm. A je to, že to kombinuju se starýma strojema, no. Ty brože, to je kousek jenom, to startovací místo. A tam co si? No ty už si teď jedná. A když jdou do těch vrat, tak tam se kupoval jako další statek, ten největší mám za to. Jo. A tam snad byly krávy, si myslím, jestli si to pamatuju dobře. Ty jo, asi bylo pro zajímavý, no, zkusit tu 17. mapu, jak to tady vypadalo. A co ti v tom brání? Nic. A ne, nebudu tam ztrácit čas. Tak jedem. Já pak se... Kurá, tam musím vyzkoušet, jestli mi tam bude fungovat ten snímač hlavy nebo ne, tam jsem to ještě neskoušel. 17. Mhm. Ještě to, že to nefunguje ve 3. To jo, no. Tam by to bylo úplně super. V začátku jsem to zkoušel, ale bohužel s tím nebudu moc asi streamovat, protože dělá to bordel, když čumím do televize, tak furt hlavu dost do toho, víš, do stropu. A ty už jsi zkoušel na to nalepit nějaký ten pásek nebo něco? No, jsem nesměl zahnal disketu už konečně. Tak to zítra můžem zkusit zprovoznit.
to připrav a já nevím, po 4. hodině budu doma. Teda, jestli ještě nepůjdu na pivko, ale uvidíme. To asi půjdeš. Já nevím, jestli nekud přijede, protože když nepřijede, tak nemám kam jít. Ty vole, ale nemůže se domů. Tak to víš. Pojdeš? Noční? No, 10, ale jsem ještě nejedl, víš, už mám docela hladeček. Jo, takhle. Stává ve 2 odpoledne určitě. Přesně, ve 2 jsem stával, no dneska. Pracovní mora. Ve 2 už jel udělat 2 fůry z vápenky. A beton jsem přivez. Tak lidičky, tak jsme něco pokoupili. Myslím, že tady tenhle, tady tohle bude paráda, ještě kombajn a to všecko se sem dá. Zatím nebudu kupovat žádnou farmu, budeme mít farmičku, tady už jsem ji koupil. Ty jsi to koupil? Jo jo, tady ten kousek jo, a budem tady válčit. Tak jo, tak zítra budeme zase orat. Tak si mějte hezký a díky, že jste tady byli se mnou. Čau čau.